Eliška Krásnohorská se narodila v početné rodině řemeslníka. Mládí prožila v harmonickém prostředí a ve styku s umělci. Její bratr Jindřich byl hudebním skladatelem. Asi v 16 letech zjistili u Elišky lékaři vleklou revmatickou chorobu. Ta již od mládí stěžovala spisovatelce život i práci. I když se vždy snažila spíše o ironický přístup ke své nemoci, v posledních letech života musela psát své práce perem přivazovaným k ruce. Hned na začátku své literární činnosti se Eliška Krásnohorská seznámila s Karolínou Světlou. Právě ona vybrala několik básní, které Vítězslav Hálek otiskl v Lumíru. O sedm let později vyšla Krásnohorské první knížka básní. Sbírka z máje žití. Po prvním otištěném příspěvku v Lumíru v roce 1863 píše do ženských listů, do květů, osvěty, časopisu Českého muzea, hudebních listů, ruchu, světozoru a jinam. V roce 1875 přijela krásnohorská nabídku světlé, aby se stala redaktorkou prvního ženského časopisu, ženských listů. Své názory na ženskou otázku formulovala spisovatelka velmi jasně v samostatné publikaci, vydané Gregrem v roce 1881. Její tehdejší názory působí i dnes velmi současně. V jedné části práce hovoří o nutnosti vysokoškolského studia žen. Je pro ní samozřejmým požadavkem doby. Protože každý člověk, muž i žena, musí mít právo, aby směl vyvinout v sobě nejvyšší své schopnosti, určiti své povolání podle nejlepší své možnosti i podle přesvědčení vlastního a sloužiti blahu celku konáním těch povinností, které sám za své nejsvětější a nejdražší ve vědomí svém uznává. Činnost redakci ženských listů v letech 1875 až 1901 nebyla jedinou činností v boji za emancipaci žen. 30. dubna 1875 byla zvolena sekretářkou, později starostkou ženského výrobního spolku. Již tyto dva úkoly, agenda ženského výrobního spolku a redakce ženských listů, byly sami o sobě značné. Přesto právě v této době plné zaměstnanosti si našla Eliška Krásnohorská čas na vlastní básnickou činnost. Postupně vzniká jedenáct básnických sbírek, nejúspěšnější ze šumavy a z básní je to Chocká. Kromě toho píše ještě množství povídek, příspěvků a referátů. Statistika mluví o čtyřech 32 příspěvcích. Pro nejmenší napsala autorka 14 knížek pohádek, pro dospívající pak oblíbenou své hlavičku se dvěma pokračováními. Její prozy pro mládež však nahradili původní českou tvorbou záplavu cizí, především německé literatury, nepříliš dobré kvality. Těžiště významu literární činnosti Elišky Krásnohorské spočívá především v libretu. První vznikla Leila, Bentova opera, nadšeně přijatá v roce 1868. Prozdeňka Fibicha píše libreto k Blaníku v roce 1881. Nejšťastnější pak byla spolupráce s Bedřichem Smetanou. Napsala postupně libreta k jeho operám Hubička, Tajemství a Čertova stěna. Z rázností a odvahou se pustila do další práce, do boje o založení prvního českého dívčího gymnázia Minerva. Po mnoha překážkách byla v roce 1890 Minerva jako soukromá střední škola dívčí skutečně otevřena. Ale to ještě neznamenalo, že by dívky po maturitě mohly studovat na vysokých školách. Až 3. března 1897 bylo výnosem ministerstva povoleno ženám jako řádným posluchačkám studovat na filozofické fakultě. O tři roky později mohla Krásnohorská slavit další úspěch. Ženám totiž bylo povoleno studium medicíny. Sedm let před smrtí k 70. narozeninám Přiznalo vysoké učení pražské v uznání skutečně nesmrtelných zásluh básnířky Elišce Krásnohorské této všestrané osobnosti naší kultury. Čestný doktorát.